Vítejte v Novém Městě na Moravě, kde se od 27. ledna koná mistrovství světa juniorů a dorostenců v biatlonu. Dnes vám ze záznamu nabídneme stíhací závod juniorů a juniorek. Odborný komentář přidá v našem ledovém studiu prezident Českého biatlonového svazu Václav Fištík. Pane Fištíku, vítám vás ve vysílání. Dobrý den všem příznivcům biatlonu. Vítám vás na biatlonu. Akce takovéhoto formátu se v České republice koná vůbec poprvé. Řekl bych, že je to poslední ostrý test před tím, co nás čeká v následujících dvou letech, tedy v roce 2012 světový pohár a v roce 2013 mistrovství světa seniorů. Ano, po třech letech máme vlastně tady ten první vrchol, což je mistrovství světa juniorů, a pak už následují samozřejmě ty největší závody, světový pohár a mistrovství světa seniorů. Jeden závod už se zde v Novém Městě na Moravě uskutečnil. Byl to sprint, ze kterého se 60 nejlepších kvalifikovalo právě do stíhacího závodu. Mezi juniorkami získala mistrovský titul Dorotea Wiererová. Talentovaná italská biatlonistka se zkušenostmi ze světového poháru dospělých skvěle běžela, ale především bezchybně střílela. Stříbro získala ruská Alexandra Alikinová. Ta ovšem minula dva terče a musela na dva trestné okruhy. Bronz nakonec brala Ingela Andersonová ze Švédska, také především díky bezchybné střelbě. Nejlepší českou závodnicí byla na 20. místě Jitka Landová, která chybovala na střelnici celkem třikrát. Tady vidíme v grafické podobě odstupy před dnešní stíhačkou. Jako první vyrazí na trať Italka Wiererová, která má více než minutový náskok. Druhá Alikinová a třetí Andersonová odstartují prakticky souběžně. Nejlepší Češka Jitka Landová startuje jako 20. v pořadí se ztrátou 2 minuty a 37 vteřin. Váš komentář? No, myslím si, že Jitka bohužel doplatila na tu špatnou střelbu. Moc jí to nepovedlo. Běžecky vypadá velmi dobře. Myslím si, že potvrzuje tu roli své té jedničky týmu, ale bohužel ta střelba selhala. No. Pojďte si poslechnout, jak včerejší výsledky hodnotil reprezentační trenér juniorek Michal Málek. A doufal jsem v 16. místo, že se jedna sportovkyně umístí. Bylo to kousíček, samozřejmě zradila Jitka, která měla nejvyšší ambice. Zradila i první střelba v leže, dvě chyby. Je to škoda, no. Milým překvapením nebo slušný umístění předvedla určitě Eva Puskarčiková, která byla 23. A určitě je to dobrý výchozí stav do zítřejšího závodu. Musíme říci, že trať v Novém Městě na Moravě se zde hodně komplikovaně chystala. Použita byla také těžká technika. Trať sprintu měřila v juniorské kategorii 7,5 km, dnes stíhačka měří 10 km. Pojďme divákům přiblížit, jak se chystala trať a jaké podmínky panují dnes na trati a také na střelnici. No, myslím si, že jsme byli připraveni velmi dobře, tratě byly preparovaný, všechno proběhlo, vlastně uskutočnilo se zde první kolo i bu poháru, ale potom nastal ten krutý týden těžkého oteplení a tratě se nám, dá se říct, podmáčely takovým způsobem, že další rezerva 50 000 kubických centimetrů sněhu musela být téměř zlikvidována. Dnes se na startu stíhacího závodu juniorek představí celkem čtyři české závodnice. Kromě Jitky Landové to bude také Eva Puskarčíková, která startuje s číslem 23. Na svoji reprezentační kolegyni ztrácí 10 vteřin. 45. skončila ve sprintu Lenka Šlechtová, její odstup je ale více než 4 minuty. No a představí se také Monika Vítková, která bude mít startovní číslo 52 a ztrátu přes 4,5 minuty. Největší českou nadějí je ale dnes Jitka Landová. No, já doufám, že se posunu aspoň do té 15. A myslím, že s Evou bychom si mohli hodně pomoct tím, že je takhle kousek za mnou. Že uvidíme, no. Se 4 střelby to bude záludný, ale tak snad to klapne nějak. Stíhací závod juniorek na mistrovství světa v Novém Městě na Moravě budou společně komentovat Jiří Rejman a také Roman Dostál, který si v sobotu při sprintu odbyl svoji komentátorskou premiéru. Hezký den, milí diváci, také z komentátorského stanoviště. Ano, je to tak, program ČT4 rozšiřuje svůj komentátorský tým o dalšího experta mistra světa z roku 2005, Romana Dostála. Dobrý den, tak já bych chtěl poděkovat za tuhle možnost tady být. Samozřejmě v roce 2005 se mě něco povedlo, byl to takový vrchol mé kariéry a určitě na to rád vzpomínám a asi budu jít do budoucna, ale léta běží a samozřejmě já už musím přemýšlet
přemýšlet dál a tohle mě vlastně teďka vrátilo zpátky mezi svý parťáky a vlastně budu se díky vám věnovat tomu, čemu si myslím, že celý život jsem se věnoval, čemu asi trošku rozumím, si myslím, a je to dobrý a děkuju vám. Toto je startovní listina, tak si ještě jednou zopakujme. Včera zvítězila italská reprezentantka Wiegerová, která má dnes k dobru na startu 1 minutu a 2 vteřiny před svou nejbližší pronásledovatelkou Alikinovou z Ruska. Třetí bude startovat ze Švédska Andersonová. První dvacítku uzavírá Češka Jitka Landová. Znovu upozorňujeme, její ztráta na startu bude činit 2 minuty 37 vteřin a další Češky Eva Puškarčíková, 23. dnes bude startovat se ztrátou o 2 minuty 46 vteřin, Lenka Šlechtová a bude mít startovní číslo 45, Monika Vítková 52. Tam už ty ztráty jsou větší než 4 minuty. No tak dnešní závod, i když ty rozestupy vypadají jako, že jsou velký, ale já myslím, že ten závod bude stejně zajímavý. Včera Italka Wiegerová opravdu teda svůj výkon podpořila nejen dobrým během, měla třetí běžecký čas, ale tam opravdu předvedla i skvělou práci na střelnici, protože byla bezchybná a i její rychlost byla z celého startovního pole nejrychlejší. Ano, čas za 1,50 vteřin obou položek hovoří za vše, to je čas, se kterým by se Wiegerová nestratila ani ve světovém poháru. Ale ani další medailistky si včera nevedly vůbec špatně. Ruská Alexandra Alikinová měla 4. nejrychlejší běžecký čas, ztratila vůbec na nejrychlejší běžkyni včerejšího závodu Egofovou 13 vteřin a 1/10. No a Švédka Andersonová z medailistek je na tom, co se týká běžeckého času, přece nejhůře. Ta zaostala o 1 minutu a 6 vteřin za vítězkou běžecké části za Norku Landheimovou. Egofová, její krajanka, však běžela také skvělým způsobem. Zde už se nám biatonistky řadí a na start, jak už předeslal Roman Dostál, stíhací závod je mnohdy nevyspytatelný. Ve světovém poháru jsme mnohdy svědky posunů o 20, o 30 míst. A pokud se podíváme do historických výsledků světového šampionátu juniorů a juniorek, tak nechoďme daleko. Před rokem Miriam Gessnerová z Německa dokázala triumfovat ve stíhacím závodu, přestože kroužila během 4 střeleckých položek celkem 8 trestných kol. No tak dneska si myslím, že to asi takhle teda nebude, ale necháme se překvapit, ale aby jsme teda se vrátili ještě trošku i k našim reprezentantkám, tak si myslím, že Jitka Landová, sice bychom si asi rádi představili, že by byla v těch pozicích někde vepředějc, ale i tak si myslím, že tu startovní pozici nemá rozjetou úplně špatně. Je tam opravdu o tu jednu ránu a může se okamžitě zamíchat někde kolem toho, do toho 10. místa, takže bude opravdu, její výsledek by byl potřeba založit na dobrý střelbě, takže uvidíme, jak se s tím popasuje. Ano, svým běžeckým časem se Jitka Landová v celku mohla rovnat nejlepším. Konkrétně byla 13. nejrychlejší na trati se ztrátou 1 minuty a 4 vteřin na Norku Landheimovou, jak už bylo řečeno, to je běžecká vítězka, ale Norka Landheimová bude dnes startovat až jako 9. se ztrátou 2 minut a 3 vteřin. Landheimové se také včera vůbec nedařilo střelecky, stejně jako její krajance Egofové. Landheimová udělala 5 chyb na střelnici, Egofová 4 chyby a to je ve sprintu přece jen příliš. Ale kdo ví, dnes, jak už bylo zmíněno, stíhací závod, to je zcela jiná disciplína, ve které je nutno ještě více se popasovat s psychickou stránkou věcí. Tak je to kontaktní závod a opravdu dneska to zase může být trošku o něčem jiným a hlavně jsou to mladé závodnice, takže
to, co bylo včera, opravdu dneska nemusí platit a může se ten závod vyvíjet jinak. No, můžeme, podle běžeckých časů se zhruba můžeme odrazit od něčeho, ale uvidíme, jak to holky zvládnou na stranici. Samozřejmě velkou roli budou hrát zkušenosti, kterých nemá žádná biatlonistka na zbyt, jak už bylo zmíněno, jedná se o ročníky 1990, 1991 a ještě mladší. Toto je Wiererová, která oslaví v dubnu 21. narozeniny, její zlato ze včerejšího závodu je její druhé v kariéře. Už v rubouldingu ve vytrvalostním závodu dokázala triumfovat, jenže ještě o kategorii mladší níže, to znamená v té dorostenecké kadetské kategorii. Teď je Wiererová, mistryní světa v juniorkách. A už je na trati. Jinak Wiererová má už něco odjetého ve světovém poháru elitní kategorie. Jejím největším úspěchem je z této sezony z rupolingu 24. místo ze sprintu. To se počítá, to je skvělý výsledek pro 20-letou biatlonistku. A bodovat dokázala v rupolingu také ve stíhacím závodu, ve kterém dojela na 37. místě. Je vidět na jejím stylu, že jí to pěkně odjíždí, pěkně odkrajuje první metry závodu. Tak už jsme si to říkali i včera. Mně se velmi líbila, ten její projev byl působil velmi dynamicky, silově na její vlastně stáří. Velmi vypadala velmi dobře a už jenom tyhle ty výsledky hovoří o tom, že by to jednou mohla někam dotáhnout. Toto je Alexandra Alikinová, která si odbyla včera premiéru na mistrovství světa, startovala vůbec poprvé a hned medailový úspěch, a jinak pokud zmiňujeme v přímých přenosech a záznamech ze světového poháru, že v ruském týmu je obrovská konkurence, tak to samé platí pro juniorský tým. Alikinová dlouho čekala na svou šanci v juniorské kategorii, dočkala se, trenérům se odměnila stříbrnou medailí. A hned za ní jede Švédka Andersonová, včera dlouho vévodila výsledkové listině v cíli. Třetí místo v její kariéře je jen další medailí. Připomeňme, že v domácím prostředí před rokem ve švédském Torsby byla ve sprintu druhá a ve stíhacím závodu rovněž druhá. No a další biatlonistky se dostávají do závodu a se čtyřkou další Ruska Larisa Nadějevová a s pětkou jede první Norka Nosumová. Tam už je ztráta přece větší, 1:29. Nesmíme opomenout ani na Italku Rungaldierovou. Vůbec Italkám se včera velmi povedl závod, stejně jako Francouzkám. Se sedmičkou jede Vigneronová. Ta má ztrátu 1:44. No a pozor na startovní číslo 8. To je polská biatlonistka Monika Hojnišová, která dokázala v této sezóně také bodovat ve světovém poháru. Má zkušenosti z elitní kategorie. Včera se jí však nepovedla střelba a co jsme měli možnost zjišťovat u servismanů, tak polský tým si hodně stěžoval na přípravu lyží. Za malý okamžik už se startovním číslem pojede také česká biatlonistka Jitka Hlandová, nebude to mít jednoduché, před ní jede Němka Lojnigová. Ale možná naopak, špatně jsem se vyjádřil, Jitka Hlandová se může chytnout silné Němky běhu a může s ní spolupracovat. V závodu už je také Eva Puškarčíková. Tak Jitka mě včera velmi překvapila.